dnes budem iná, poviem ti zlato. O bela čau, bela čau, bela čau, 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 dnes budem iná. A ja mám na to nebyť už viacej nevinná. Na seba dám si najkrajšie šaty. O bela čau, bela čau, bela čau, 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 nech otočia sa, kde všetci chlapi jednému hlavu zamotá. Keď budem veriť, že mu už patrí. O bela čau, bela čau, bela čau, čau, čau. Po milovaní starých ho stratím, nech pozná to, čo cítim ja. A ruky hore! Chtěla zeptat, co byl pro tebe nejhezčí dárek, z čeho jsi měla největší radost a kterého si nejvíc vážíš? No, všechny dárky se mi líbily, co jsem dostala, hlavně od tebe. A od tatky jsem dostala ten nejmenší a nejkrásnější. A já bych se tě chtěla zeptat, co jsi dostala na Vánoce a z čeho jsi měla největší radost? Já jsem dostala pračku a z té jsem měla největší radost. A ještě hodinky. Tak to je to samozřejmě hezký dárek. A já bych se teďka přesunula. A chtěla bych se zeptat, jak se vám dařil vaření kapra? Moc se mi to nedařilo, protože první kapr, který byl, tak bohužel zemřel ve vaně. A druhý kapr to měl rychle za sebou, protože hned z kádě vzal a dělal jsem kapr teda na dva způsoby. Smažený a v troubě a myslím si, že se líp vydařil ten smažený. Tak to jo, doufám, že to všem chutnalo. A ještě, jak se vám líbily dárky? Výborně, dostal jsem nový baťoch a asi si ho vezmu na ryby. Tak tam se ty ryby určitě budou mít hezky.